novinách psali, že nás na Země kvůli přes všechny válečné ztráty zbyly skoro ještě 2 miliardy. Ale my z těch 2 miliard lidí nepomůže nikdo. Já jsem na všecko sám. Vy jste pojišťováci opory ve stáří. Kde máte svýho šéfa? Jakýho šéfa? Toho, co si říká dirigent. Já nevím. Nevíte nebo nechcete vědět? To se, holenkové, ještě budete divit, jakej cajmrsk vám tady předvedu. Tiše. Rušíte můzy. Vy říkte mu, že si ho najdu. Tak pane Krupička, co se děje? A pak, až ho budu mít pod břitvou, tak se ho optám, a co pak uděláme s ouškem? A začnu mu ho pomalinku řezat a přitom mu budu do ouška zpívat. Pařeky, pařeky, pařeky! A nakonec bych toho darebáka vzal za nos a řekl mu do úřeznutého ouška, co pak uděláme s nosánkem? Šmidliky, šmidliky, pižlal bych mu pomalinku, jako bych hrál na housle. Yeah, yeah, that's it. Schmidlicky.